Dobrý večer, vážení a milí posluchači. Od mikrofonu se vám hlásí Soňa Zikmundová s komentovanými zprávami. Vedle mě sedí Vladimír Kapal. Dobrý večer, Vladimíre. Dobrý večer, paní Zikmundová. Dnes máme 6.10.2019 a je to 75 let od Karpatsko-Dukalské operace. Já bych to upřesnil. Před 75 lety vstoupili první českoslovenští vojáci prvního armádního sboru v Sovětském svazu na území Československa. Zaplať pán Bůh. A bylo to až do 89.90. roku, toto datum, dnem Československé armády. Ano. Zahynulo při této operaci Karpatsko-Dukelské 1803 československých vojáků. Téměř 2000, ano. A na 19 tisíc rudoarmějců. Téměř 20 tisíc. Takže se podíváme na zprávu Sputniku, kde popisují, jak se této pěty zúčastnil také náš ministr obrany Metnar. U památníku bitvy o Dukelský průsmyk na slovensko-polské pomezí dnes začaly připomínky 75. výročí Karpatsko-Dukalské operace, která měla podpořit slovenské národní povstání. Do protiněmecké ofenzivy se zapojili i Čechoslováci v rámci prvního československého armádního sboru pod velením generála Ludvíka Svobody. Vzpomínkové akce se zúčastnil i český ministr obrany Lubomír Metnar. Na východním Slovensku si dnes připomínáme 75. výročí Karpatsko-Dukalské operace. Ta se v našich dějinách vymyká množstvím nasazených vojáků i počtem obětí. Vůle po vítězství zde byla obrovská. Českoslovenští vojáci na Dukle už totiž osvobozovali vlastní zemi, napsal Metnar na Twitteru. Vojenská přehlídka v Detvě z 1. října 1944 je dodnes výjimečnou a jedinečnou a patří k nejvýznamnějším událostem z dob slovenského národního povstání, připomněl ministr obrany Slovenské republiky Peter Gajdoš. Strategická vojenská karpatsko-dukalská operace sovětských vojsk proti německé armádě během druhé světové války byla pokusem o pomoc slovenskému národnímu povstání během operace přes 100 000 sovětských vojáků společně s prvním československým armádním sborem dobili Dukelský průsmyk a osvobodili Zakarpatskou Ukrajinu. Dne 29. srpna 1944 začalo na Slovensku povstání proti profašistické vládě. Síly však byly nerovnoměrné a nacisté začali brzy vytěsňovat povstalce. Slovenští rebelové se 31. srpna obrátili o pomoc vládě Sovětského svazu. Maršál Ivan Koněv navrhl operaci na pomoc povstalcům. Dne 2. září nařídila stávka nejvyššího velitele ofenzivní operace na křižovatce 1. a 4. z ukrajinských war front. Jejím cílem bylo putovat úderem z regionu Krosno do Dukly a poté na Prešov postoupit na Slovensko a spojit se s povstalci. Až do konce října bojovaly československé a sovětské jednotky proti Němcům, dosáhly vážného úspěchu, ale sovětským vojákům se nepodařilo dostat se k povstalcům. Dne 28. října útok skončil. Obě fronty i první československý armádní sbor pokračovali v obraně. Během vojenské operace padlo u Dukly kolem 20 000 vojáků Rudé armády. Ztráty československé jednotky, která měla v té době 16 000 vojáků, dosahovaly zhruba 2 000 mužů. Další tisíce utrpěly zranění. Takže jenom tak informace. Já jenom připomínám pro vás, posluchače, že si můžou o Karpatsko-Dukelské operaci najít podrobný popis této události v archivu Svobodného rádia, kde jsem to podrobně probíral. A ještě jeden případek. Tam v podstatě byl strategický plán v tom, že slovenská armáda, vzbouřená slovenská armáda,
obsadí přístupové cesty průsmyky, včetně dukelského průsmyku, a vytěsní německé vojsko. Bohužel došlo tam k, v podstatě se dá říct, ke zradě velké části slovenské armády. Jejich příslušníci vůbec nevyšli z kasáren, velitelé zklamali a ti vojáci se raději opíjeli, takže ta operace slovenské zbouřenecké armády byla neúspěšná. Naopak Němci posílili, velmi silně posílili obranu přístupových cest a proto tam došlo k tomu krveprolití a k tomu těm těžkým bojům. A jenom jediné ještě poznámka. Slovenské národní povstání vypuklo jako odpor nebo jako znamení odporu slovenského národa proti fašistické vládě a proti bojům slovenské armády proti Sovětskému svazu na východní frontě, tak jako odčinění této viny. Také Okamura připomněl oběti československých a sovětských vojáků v bitvě o Dukelský průsmyk. Dnes lídr SPD Tomio Okamura zveřejnil na svém Facebooku post, ve kterém připomněl, že je dnes výročí bitvy o Dukelský průsmyk, což byla nejkrvavější bitva československých jednotek za druhé světové války. Okamura zdůraznil, že současné spekulace a fabulace novinářů nejsou podstatné. Připomenul, že v této bitvě padlo nebo bylo zraněno 9 tisíc československých a 80 tisíc sovětských vojáků. U příležitosti 80. výročí vypuknutí druhé světové války, která začala 1.9.1939, přišel Okamura s příspěvkem na Facebooku, v němž se věnoval tomu, jak se v současné době zachází s pamětí. Hned na začátku se politik vyslovil proti zpochybňování přínosu vítěze druhé světové války. Cituji, odmítáme přepisování výsledků druhé světové války a popírání klíčové role Ruska při porážce nacistického Německa, uvedl Okamura. Dále připomněl, že útokem Německa na Polsko se dostal do nové fáze konflikt, který se připravoval a vlastně i probíhal delší dobu. Pak Okamura zdůraznil, že druhá světová válka nakonec skončila porážkou Hitlera a jeho plánu vybudovat tisíciletou říši a evropský superstát. Cituji, stalo se tak za nesmírných obětí vlastenců a národovců bránících svobodu, národní suverenitu a přežití svých národů, podotýká Tomio Okamura. Následně lídr SPD vyslovil zklamání ve spojení s tím, že myšlenka a zájem ovládat národy a kořistit z jejich práce není mrtvá. V této souvislosti Okamura varoval, že idea globalismu je stejně nebezpečná jako dříve, včetně snahy o přepisování dějin. A teď ho budu citovat. Je zcela nepřijatelné, že na výročí oslav do Polska nebyli pozváni zástupci Ruské federace a Běloruska. Přínos těchto národů k porážce Třetí říše je nesmírný. Je to jasná snaha o překrucování dějin, vyslovil svůj názor předseda strany. A já bych zmínila prezidentku Čaputovou, která razí heslo, že národy a národní uvědomění, že to je zlo, že to je xenofobie, a vůbec má proto takovéhle výrazy typické pro služku Serešových snah zlikvidovat Evropu. Já bych připomněl ještě jinou věc. Ve snaze přepisovat dějiny se dneska záměrně snižuje význam svobodovy československého, svobodova československého sboru v Sovětském svazu. A naopak se vyvyšuje naše účast na Tobruku nebo na naše účast v Denkerku, kde byl jediný německý generál, který se vzdal s celou armádou v bažinách kolem Denkerku, tak se vzdal československému veliteli generálu Liškovi. A to je také pravda. Nicméně hlavní sílu bojů a hlavní zásluhu bojů s fašistickým, nacistickým Německem měl kromě
Rudé armády ze Sovětského svazu, tak měla Svobodová armáda. Svedla nejvíce bojů, nejtvrdších bojen, měla nejvíce obětí. A já si myslím, že generál Ludvík Svoboda by nedostal vyznamenání hrdiny Sovětského svazu pro nic za nic. Takže jenom tak. A ještě jedna věc je, v současné době se ten význam, a vidíme to na soše jednoho z hlavních vůdců maršála Koněva, tak se musí ponižovat, aby se zvedl význam generála Petna, který osvobodil, takzvaně osvobodil Plzeň. Takže ještě jednou úplně na závěr. Američanů při osvobozování části československého území padlo 116. Sovětských vojáků, jenom Rudé armády, padlo 136 tisíc při osvobozování československého území. Tak ať si říkají sluníčkáři, co chtějí, pravda je taková a všichni rozumní lidé to vědí. Tady je obrovská snaha, jak si říkal, sluníčkářům a mainstreamu všeobecně o vymazání paměti národa. Paměť národa se nehodí. Musí být likvidována, vymazána, děti se nesmí dozvědět pravdu. Je to neskutečné. V další zprávě se podíváme na velice smutnou událost, a sice úmrtí Karla Gotta. Všem nám je to tady nesmírně líto, že tento skutečný člověk s velkým Č odešel. A samozřejmě i odsuzuji naprosto to, jak mediální hyeny se vrhaly na jeho osobu. Je to taková ostuda, jakou, já nevím, já si nepamatuju něco tak strašného, co se děje právě v kauze Karla Gotta ze strany některých médií a politiků samozřejmě. A ta zpráva, kterou teďka budu číst, de facto se tohoto problému týká. Zemřela také Vlasta Chramostová a té již byl přiznán pohřeb se státními podstami. Ano. Takže podíváme se, jak zareagoval pan Ovčáček. Tiskový mluvčí prezidenta Jiří Ovčáček zareagoval na vyjádření předsedy Ústavního soudu Pavla Rycheckého ohledně státního pohřbu a posouzení toho, kdo si to víc zaslouží. Rychecký ve svojí zprávě po smrti herečky Vlasty Chramostové pověděl, že ještě z dob disentu je spojovalo přátelství. Pokud si někdo zaslouží pohřeb se státními poctami, je to nepochybně právě Vlasta Chramostová, dodal Rychecký. Ovčáček okomentoval zprávu na sociální síti. Podle něj takové prohlášení posmrtně ublíží Chramostové a Karlu Gottovi. Převelice se stydím, říká, za předsedu Ústavního soudu. Svým prohlášením jenom vyvolává další vášně. To si doktor Rychecký opravdu neuvědomuje, že proti sobě posmrtně staví dvě velké osobnosti a rozděluje tak národ, napsal. Mluvčí prezidenta také pobouřil průzkum, který na svých stránkách provádí portál novinky.cz. Ovčáček vzkázal Rycheckému, že kvůli jeho výrokům se dokonce objevila anketa smrti. Za tohle nesete plnou morální odpovědnost, pane předsedo Ústavního soudu. Svým nehumánním a neetickým prohlášením jste ublížil posmrtně Vlastě Chramostové i Karlu Gottovi. Anketa smrti, to je šílené, napsal Ovčáček. Později napsal další příspěvek, ve kterém vyzývá projevit úctu. Politicky zneužívat mrtvé, kteří se nemohou bránit, zneužívat jejich životní strasti k útokům na oponenty, to mohou jen tvorové připomínající novozákonní posedlé vepře. Nenechme se touto děsivou nenávistí strhnout, ctěme mrtvé, vzdejme jim úctu a pomodleme se za ně, uzavřel Ovčáček.
Česká herečka Vlasta Chramostová zemřela 6. října ve věku 92 let. Chramostová hrála v desítkách filmů, například Ve spalovači mrtvol, Je třeba zabít Sekala nebo PF 77. Naposledy se před kamerou objevila ve filmovém zpracování Odcházení pod režijní taktovkou Václava Havla. 2. října vláda schválila návrh premiéra Andreje Babiše, aby zesnulý Karel Gott měl státní pohřeb a zároveň, aby byl vyhlášen Den smutku, pokud si to jeho rodina bude přát. Později však předseda vlády oznámil, že se nebude konat klasický státní pohřeb, ale pohřeb se státními poctami. Spousta lidí s iniciativou uspořádat mistrovi státní pohřeb souhlasila. Našli se však jedinci, kteří s tím rozhodně nesouhlasili. K nim patří například i šéfredaktor deníku Forum 24 Pavel Šafr. Ten ve svém článku Gotta označil za člověka zkorumpovaného komunistickým režimem a dodal, že to opravdu není výkon, za který by si zasloužil státní pohřeb v demokratické zemi. Naprosto ostudné prohlášení. Vladimíre, já tam mám pak ještě jednu zprávu týkající se pana Rycheckého, ale ty budeš mít komentář zajisté. Zeptejte se vašich dětí ve věku 10, 12, 15 let, kdo z nich zná Vlastu Chramostovou a kdo z nich zná Karla Gotta. Já si myslím, že to je nesouměřitelné. A co se týče pana Rycheckého, tak podle mého názoru by předseda Ústavního soudu jako nadstranického, nezávislého a objektivního pohledu u úřadu, který zastupuje, který v podstatě jakoby představuje, by se měl těchto politických projevů ostříhat, vyvarovat. Působí směšně a zcela jasně ukazuje, že mu pravda je něco úplně cizího. Já se domnívám, že při vší úctě k paní Chramostové úrovně pana Karla Gotta ani zdaleka nedosahovala. A těm, například tomu idiotovi Šafrovi, který vystupuje před televizními kamerami televize Seznam a přitom šumluje tak, že mu člověk špatně rozumí, má osobní zkušenost, tak bych mu doporučil, aby si pořádně přečetl zákon silniční, kde se zakazuje pití za jízdě. A za druhé, aby si zjistil historická fakta, protože on určitě neví, že právě paní Chramostovou a ostatní z Charty 77 Karel Gott dlouhodobě nemalými částkami, ale tajně podporoval, financoval a podporoval. Velký člověk se pozná podle toho, co činí, a ne podle toho, že o tom kecá. Karel Gott byl velkým člověkem. Já si myslím, že ani paní Chramostová by s tím nesouhlasila. To byla docela hodná ženská a myslím si, že by asi jí to příčilo, kdyby viděla, jak tady probíhají právě ke stavě proti sobě. Takový naprostý nesmysl. A co se týká Fórum 24, to je prostě žumpa. Tomu se jinak nedá říct a její představitel tomu odpovídá, tomu směřování. No a to tež je rejžek zrzavej. To on píše, tak to každý slušný člověk přece musí naprosto odmítnout, teď ten člověk, ten rejžek, ten, ať se podívá sám na sebe. I slušný člověk před ním odplivne. Přesně tak. To je něco neskutečného a já jenom říkám, že máš pravdu, já jsem paní Chramostovou taky zažil na vlastní kůži, byla to slušná paní, jedna z mála slušných lidí, které tam byli, kteří tam byli, protože tam byli lidi, kteří tam, no, ale s Karlem Gottem se přeci srovnávat nedá. Paní Chramostovou na Slovensku pomalu ani neznají, v Polsku nikde, ale Gotta znají po celém světě. Karel Gott, to je symbol. Fenomén. Symbol normálních lidí. Ano. On měl lidi rád a lidé milují a možná si to teď uvědomili, jak strašně jim moc bude chybět. Já si to uvědomuji, protože pro mě
byl Karel Gott součástí celého mýho dospělého života. A my, já jsem od samého začátku jeho kariéry. Říkal, že jsme velice rádi, že jsme mohli s tímto člověkem vlastně ten svůj život prožít, že jsme měli takovou výsadu. Ano. Podíváme se na to, jak prezident Miloš Zeman se vyjádřil ohledně Rychetského. Prezident Miloš Zeman řekl, že by se předseda ústavního soudu Pavel Rychetský neměl plést do politiky a raději se věnovat práci u ústavního soudu. Práci v něm prý zanedbává. V rozhovoru pro Frekvenci 1 tím reagoval na Rychetského slova, že by si Vlasta Chramostová zasloužila pohřeb se státními poctami. Pavel Rychetský se v poslední době plete do politiky, aniž by k tomu byl kompetentní, a na druhé straně zanedbává práci pro ústavní soud, což mohu doložit tím, že na ústavním soudu leží už 3 roky ústavní stížnost prezidenta republiky a dosud není vyřízena, řekl Zeman. V roce 2017 Zeman u ústavního soudu napadl zákon o střetu zájmu, takzvaný Lex Babiš. Zřejmě na něj prezident narážel. Už dříve si totiž stěžoval, že jeho stížnost na ústavním soudu stále leží. Zeman v neděli Rychetskému doporučil, aby se nepletl do politiky a věnoval se ústavnímu soudu. K vyjádření ohledně pohřbů se státními poctami je prý kompetentní ministr kultury Lubomír Zaorálek. Ten v neděli Právu potvrdil, že Chramostová pohřeb se státními poctami mít bude. Uskuteční se 14. října v Národním divadle. Se Rychetským měl Zeman dříve přátelské vztahy, ovšem před volbou prezidenta v roce 2018 vystoupil předseda ústavního soudu s kritikou hlavy státu a především Zemanových spolupracovníků. Oba muži se stýkají již jen formálně. Rychetský, který byl několikrát ministrem spravedlnosti, Zemana kritizoval například při jeho otálení s odvoláním ministra kultury Antonína Staňka. Generální sekretář soudu Vlastimil Gettinger už dříve řekl, že na ústavním soudu se hromadí únava, protože stále není vybrán nástupce soudu Jana Musila, který odešel, a soudci jsou přetíženi. Nového soudce musí navrhnout právě Miloš Zeman. Ten přišel na jaře se jménem Aleše Gerlocha, toho ale odmítl Senát. Další jméno Zeman zatím nenavrhnul. Vladimíre, co ty na to říkáš, a kdyby si se vyjádřil velice krátce Aleši Gerlochovi. Aleš Gerloch je jeden z největších znalců ústavního práva tady u nás. Je to profesor právnické fakulty a myslím si, že právě takovýto lidé by v tom ústavním soudu měli mít své místo. Ale co chceme od toho senátu, když to podívejme se, kdo tam sedí, a je to vina našich voličů, 16,2% lidí u senátních voleb, tam nešli slušní lidé, protože ho odmítají, a šli tam všichni jenom demobloku, a taky to tak vypadá, tak tento senát bude blokovat, pokud to je v jeho pravomocí všechno. Ale k panu Rychetskému, když já si se něm myslím, že on si nějak tak tajně Rychetský myslel na to, že ho někdo bude nominovat na prezidenta republiky, protože už při první volbě, na přímé volbě prezidenta republiky, když se ho někdo ptal, tehdy v roce 2013 nebo 2012, tak zdali by byl ochoten se vzdát předsedy ústavního soudu a kandidovat, on odpověděl velice, velice moudře. On odpověděl, nikdo mě neoslovil. Ano. No, tak řekl to hezky. No a právě proto teď se dlouholetí kamarádi. To by bylo završení kariéry. Ano. Já jsem se chtěla zeptat, Vladimíre, byl Rychetský signatářem charty 77? Já ho neviděl. Neviděl jsi ho. Já jsem nebyl nic moc, ale neviděl jsem ho tam. Tak on patří do skupiny těch elitářů, kteří si myslí, že jsou to oni teď, kteří by měli tady vládnout této zemi, byť já se domnívám, že to vůbec neumí, ale jako ty ambice mají. Mají ambice. Já vím, panu Rychetským s panem Jičínským, že jsou autoři ústavy České republiky, která teďka platí,
a pan Rychetský, a teď nevím, jestli pan Jičínský, dělal nebo se podílel i na té, na té poslední, která platila do roku 92 v podstatě, a to byla ta ústava o federálním uspořádání Československé socialistické republiky z roku 68, myslím. Ano. Ale zdali byl disidentem, já si na to nepamatuju. Dobře, takže se podíváme na další zprávu. Sice jsme dneska už zmiňovali Tomio Okamuru, ale je tady ten návrh na zákon v přeneseném slova smyslu Můj dům, můj hrad. SPD chce nutnou sebeobranu bez omezení. Vláda je proti. Za nadbytečný zřejmě označí vláda návrh poslanců opozičního hnutí SPD, jehož cílem je umožnit prakticky bez omezení použití nutné obrany proti člověku, který by násilně a neoprávněně vnikl do cizího prostředí. Kabinet ANO a ČSSD posoudí novelu trestního zákoníku na pondělní schůzi, tedy zítra. Zákonodárcům k ní pošle podle podkladů záporné stanovisko. Návrh by podle poslanců kolem předsedy bezpečnostního výboru Radka Kotena, který tady u nás byl minulý týden, zavedl princip Můj hrad, můj dům. Úprava posiluje ochranu soukromí jednotlivce, který bude oprávněn zvolit adekvátní prostředky pro ochranu svého zdraví a života, stejně jako osob, které budou přítomny v obydlí, stojí v důvodové zprávě. Možnost zakročit i se zbraní v ruce by měli dostat lidé podle novely v případě, že by někdo neoprávněně vnikl do jejich obydlí za použití násilí či pohrůžky násilím a vyvolal by oprávněnou obavu, že ohrožuje život či zdraví bránící se a případně i jiné osoby. Vládní legislativci poukázali na to, že tyto okolnosti se posuzují už v současnosti a napadený může v určitých situacích sáhnout k obraně, která povede případně až ke smrti útočníka. Tak a teď se podíváme, jak je ten trestní zákoník, jak to definuje. Nutnou obranu definuje trestní zákoník v současné době jako čin, který by byl jinak trestný, ale protože odvrací hrozící nebo trvající útok na zájem chráněný trestními předpisy, se za trestný čin nepovažuje. Nejde o nutnou obranu, byla-li obrana zcela zjevně nepřiměřená způsobu útoku, dodává se v nynějším znění tohoto předpisu. Takže Vladimíre. Tak, pokud já si pamatuju, tak pouze jeden jediný případ zabití a zranění druhého útočníka byl v tom Tanvaldu, kdy dva cikáni vykrádali sklad jednoho důchodce, který podnikal. A on tam přišel, oni na něj skočili, vrazili ho, řízli ho nožem do krku, porazili ho na něj a teprve on potom vytáhl pistoli, jednoho, který ležel nad ním, zastřelil, druhýho poranil. Tak tento člověk byl potom zproštěn obžaloby. To byl jeden jediný případ, ale například důchodce, který byl opakovaně vykrádán v zahradním domku jedním ano, nebo dvěma zloději, nastražil tam samostříl, tak byl odsouzen a sedí, jo, protože ten samostříl toho člověka prostřelil. Další případ byl třikrát vykradeno zlatnictví, syn a majitel toho zlatnictví se bránili a jednoho toho pachatele zastřelili, byli odsouzeni pro nepřiměřenou obranu, protože ten pachatel prý utíkal. Ale on utíkal s ukradenými věci asi za 2 miliony. A ten zákon říká ochranu zboží, teda ochranu životu, zdraví a majetku. Takže to, čím se všichni ohánějí, ty sluníčkáři, ten demoblok a tyhle ty socani, tak vůbec se v praxi neuplatňuje. A navíc je úplně paradoxní, co řekl jeden ten pitomec z toho demobloku, já teďka nevím, který to je, tak řekl, no to by někdo si vlez sousedovi na jahody a on by ho zastřelil. A já říkám, a co má kdo dělat na cizím pozemku pro Boha?
Tak je to tak, můj dům, můj hrad, a v současné době lidé mají skutečně obavy z toho bránit se, protože jak můžeš hned zjistit, co je přiměřená a nepřiměřená obrana, to je zavádějící a je to i zneužitelné. A skutečně ten poškozený je v naprosté nevýhodě. Já nevidím nic špatného na tom, že by se lidé měli právo bránit tak, aby... Všemi možnými způsoby. Tak, jak je to třeba v Americe. Vůbec v anglosaském zákonu. Dokonce ve Velké Británii na určitých panstvích jsou na plotech, a bylo to v jednom filmu vidět, vstup zakázán, soukromý pozemek, střílí se bez vyzvání. Všichni, kdo tam lezou, to vědí, a všichni riskují, ale tohle to soní. Ale ty jsi zmiňoval panství, ale co, teď víš, jak se chovají úplně. Teď o tom chci říct. Obyčejní lidé. Podívejme se na příklady, které jsou popsány na internetu s těmi migranty, konkrétně v Itálii, v těch jižních částech. V Anglii to taky tam je. A vůbec, že já jsem jenom čet, v Itálii se vloupali 3 nebo 4 nějací Nigerijci do domu důchodců, a ty důchodci byli staří lidé, přes 80 let, vyhodili z prvního patra tu na zem, jeho zapíchli, a tu paní schodili, zemřeli oba dva, vydrancovali jim barák a pak ho zapálili. Tak kdyby tady platil, kdyby se to stalo u nás, a to přijde, tak ten člověk, ten starý pán, měl nějakou brokovnici, no tak by ty prvního, který by tam šel, tak by ho rozstřílel, a ty ostatní si to rozmysleli. Naprosto s tím návrhem souhlasím, a Radek ten to tady vysvětloval velice podrobně, proč to chtějí, jak se to dělá. A tam by bylo velice, a že by se tam někoho bych se chtěl zbavit, tak ho zastřelím a natáhnu ho na svůj pozemek. Tam je velice důležité zjistit, a mají na to prostředky ty policajti, trasologické stopy. No tak... Víš, kriminalistika v současné době už není na takové úrovni, byť jsou tady technické možnosti. Ale když jsme se bavili o těch uprchlících, tak se podíváme na zprávu, která je z mainstreamu, ale přesto je varující. Varování pro Evropu: přijde více uprchlíků než v roce 2015, naznačují Němci. Německo varovalo, že může přijít větší vlna uprchlíků než v roce 2015. Německý ministr vnitra Horst Seehofer vyzval k větším kontrolám na vnějších hranicích Evropské unie. Seehofer v rozhovoru pro německý list Bild am Sonntag vysvětluje, jak by se mělo postupovat, aby nepřišla větší vlna uprchlíků než v roce 2015. A teď prosím, musíme více pomoci našemu partnerovi s kontrolami na vnějších hranicích Evropské unie. Nechali jsme to na nich příliš dlouho. Pokud tak neučiníme, uvidíme vlnu uprchlíků jako v roce 2015, možná dokonce větší. Evropská unie v současnosti těží z paktu s Tureckem, které je největší hrází proti příchodu dalších nelegálních migrantů do Evropy. V rámci dohody z roku 2016 za to Turecko od unie získá 6 miliard eur. Díky této smlouvě se podařilo zastavit dosud největší uprchlickou vlnu. Co se týká otázky, zda platit Turkům více za to, že budou přijímat uprchlíky na svém území, Seehofer nerozhoduje. O tom bude diskutovat Německo s dalšími státy Evropské unie. V letošním roce se do Evropské unie daří dostat stejnému počtu migrantů, jako se jich podaří zadržet. Turecká pobřežní stráž letos zadržela přes 38 tisíc lidí a na moři řešila 1115 případů nelegální migrace. Z porovnání s rokem 2018 jde o dvojnásobek. Mezinárodní organizace pro migraci uvádí, že přes 39 tisícům uprchlíků se nepodařilo proniknout z Turecka přes Egejské moře na řecké ostrovy. Loni do konce září připlulo do Řecka 24 tisíc lidí. Letos jich je o 60% více. Počet migrantů poklesl v Itálii a ve Španělsku. Proč asi? No tak v Itálii si to reženou onem rychle teďka. Když půjčem odstavili Salviniho, který tomu bránil. A když se tak Merkelová dobře dohodla s Contem. Contem.
a Seehofer teď v podstatě dal za pravdu Salvinimu tím to, co řekla. Ale a to je pokrytectví. Je to pokrytectví, jak známe od lidí z Německa, tak například několik našich posluchačů nás před slovy Seehofera varuje, že on lže, kudy chodí, ani pole nedrží. Nicméně, když jsem před časem tady z tohoto místa tvrdil do éteru, že mám informace, že je v Německu minimálně 3 miliony uprchlíků, i když se oficiálně udává 1,5 milionu, tak v pátek, když tady seděl z Jinechytra, který tam žije a čte všechny časopisy a noviny a ví, takže se tam nyní přiznalo, že jich je tam, o kterých vědí, 7 milionů migrantů od roku 2015. A to jen ty, o kterých se ví, kolik z nich se tam dostalo z jiného státu šengenského prostoru, o tom nemá policie, stejně jako ta naše Aňánuk. To je zaražející, protože Německo bylo vždycky taková pečlivá země, všechno měli zorganizované a teď tam mají takový chaos, bordel doslova, že nevědí, kdo se jim tam pohybuje. A já si myslím, já to přičítám skutečně degeneraci celé. To je úmysl. Je to úmysl, ale degeneraci těch, kteří to mohou ještě ovlivnit, ano. A neovlivní to. Podívej se na Raketovou, která vozila kariérní džihadisty. Vrahy. Vrahy, no samozřejmě. Do Itálie, do Itálie a ještě jí za to tleskají. Tak to je... Degeneruje civilizace degeneruje a evropská. Ale já jenom malého poznámku. Tehdy mi napsal jeden sluníčkář, že na mě podává trestní oznámení pro šíření poplašné zprávy, když jsem řekl, že v Německu je 30 miliony těch migrantů, i když oficiálně říkali 1,5. Ano, že odmítáš říkat ty oficiální zprávy, čísla. Ale že šířím poplašnou zprávu. Tak jestli pak teď, když to... Ať se chytí za nos. Že jich je tam dokonce 7 milionů, o kterých se ví. Aspoň tady vidíme, co to je za lidi a čím vyhrožují. Samozřejmě se nic nestalo, jo, protože takový keci, to jsou jenom řeči. Já to vidím tak, že skutečně, že to ještě zažijeme, že v Německu a v některých západních státech tam převezmou moc právě tito migranti, protože víme, že islám je politický, dostanou se do zastupitelství, de facto přehlasují Anglie. I na to. Přesně podívejme se třeba na kanál. A nejenom to, Sheffield, a tak dále. Birmingham, ano. Další velký město, 8 velkých měst, ale my se dožijeme jiné věci. A už to zažíváme. A ty jsi tam u toho byla. Před druhou světovou válkou, když nastoupil fašismus a nacismus v Německu, Hitler, tak utíkali svobodomyslní Němci, včetně Alberta Einsteina, to byl Žid, utíkali do Československa. Protože Československo bylo ostrůvkem demokracie. Samozřejmě přišla 38. rok a ta Mnichovská zrada, a tito rozumní lidé věděli, že jsme ztraceni, tak odešli dál. Dneska utíkají Němci z Německa k nám. Konec konců my jsme se dvěma v letě bavili, kteří utekli z Německa a šli bydlet do odlehlejší části České republiky právě se strachu před migranty. No. Neopakuje se to až děsivě stejně? Pokud se lidé neponaučí, tak se historie bude opakovat. A opakuje se pořád a pořád. Teď se podíváme do Rakouska. To je zpráva dnešní z e-portálu. Byl to zase imigrant. V Rakousku vyvražděna pětičlenná rodina. V rakouském Kitzbühelu včera zhrzený nápadník vyvraždil pětičlennou rodinu, včetně své ex-přítelkyně. Nyní je vyšetřován policií, aniž by byla uvedena bližší identifikace pachatele. Indicie i co do povahy a způsobu zločinu, tak zatím spíše ukazují na imigrantský nerakouský původ. Sadíte boty? To je, jak říkávají vyšetřovatelé, je potřeba pracovat se všemi variantami. Takže, Vladimír, to je krátká zpráva. Ale ona je velice důležitá. A to proto,
že si to totiž ty pitomí evropský holky dělají sami. Oni pro ně, ti migranti, ti černoši, oni jsou pro ně exotičtí. No, oni jsou pro ně pohrdavě, co ty místní kluci. A pak to dopadá, jak to dopadá. Oni si vůbec ty kačeny neuvědomují, že pro tyhle ty lidi ta ženská má menší cenu než pes. A půl mozku k tomu. A ještě má půl mozku k tomu. Takže namísto, aby se poučili, tak si s nima začínají znovu a znovu a přicházejí kvůli tomu o život. Nejhorší je, že takovýhle debilové potom vyvraždí celou tu rodinu nevinný lidi kvůli jedný kravce. No samozřejmě, jiný kraj, jiný mrav se říká a tam prostě se s tím nepářou. A bohužel teda tady rodiče nevedou své dcery k tomu, že by se měly chovat jako vlastenky, aby si uvědomili svoji cenu, protože ta cena skutečně, jak se říkal... Co ani víc znáš dneska ty mladé je poloviční. Vždyť ty si nenechají poradit od nás, od starších, zkušenějších. Nenechají si poradit. Tak oni mají své vrstevníky, mají svá zaměstnání v neziskovkách a musí šlapat, jak se říká, v koho chleba jíš, toho píseň zpívej, takže se chovají podle toho programu, ale i tak si myslím, že když se to těm dětem vysvětluje, tak si to potom, když dojde na lámání chleba a dostanou se do styku s reálnou skutečností, tak, že ten prst zvěžený od těch díky informacím od rodičů, takže to přece jenom má svoji váhu. Musíme doufat, že i zkušenosti, které tady budeme mít, že snad povedou k tomu, že si tohle to uvědomí mladé dívky nebo mladé ženy. Neuvědomí, protože nebudou chtít. Oni musí dostat přes prsty. A my se můžeme jenom modlit k tomu, jak říkáme my, agnostici, aby je to nestálo krk. A také podávat co nejvíc informací. Tak se podíváme na uprchlíky u nás. Cizinecká policie ve čtvrtek večer zadržela 5 nelegálních migrantů z východní Afriky. Pašeráci je nepřivezli do Německa, ale vysadili v Hustopečích na Břeclavsku. Pokus migrantů zavolat si do Prahy taxík skončil zatčením. Dnes o tom informoval portál TV Nova. Policejní mluvčí Pavel Šváb pověděl, jak se migranti dostali do Evropské unie a jak je převaděči cestou přes Česko podvedli. A cituji, přeplavili se lodí do Itálie a pak je měli převaděči za 600 eur na osobu dopravit do Německa. Po delší přestávce v Rakousku je pak převaděči donutili vystoupit z dodávky v Hustopečích. Řidič jim sdělil, že jsou v Německu, popsal mluvčí Pavel Šváb. Migranti však nebyli v rozpacích, i když si uvědomili, že se nedostali na místo určení. Objednali si taxík do hlavního města České republiky. O podezřelých zákaznicích nás informovala dispečerka taxislužby s tím, že vůz směřuje po dálnici na Prahu, dodal Šváb. Policie vůz taxislužby obratem zastavila a opravdu narazila na 4 muže a 1 ženu původem z Eritreji. Migrantům bylo mezi 20 a 30 lety. Momentálně probíhá správní řízení o jejich správním vyhoštění a jsou umístěni do záchytného zařízení pro cizince. Pravděpodobně budou vráceni do země původu, pravděpodobně, popsal Šváb. Dne 19. září německá policie informovala o tom, že v Izmáru vzal africký uprchlík údajně z Ghany malé dítě jako rukojmí na zahraničním úřadu místní správy. Muž neustále držel dítě před sebou a chtěl, aby si mohl udělat test otcovství, důkaz, že je to jeho dítě, mu údajně dává právo zůstat v Německu. Podle údajů Mezinárodní migrační organizace dorazilo od počátku letošního roku přes Středozemní moře do Evropy více než 63 tisíc migrantů a uprchlíků, přičemž na cestě zahynulo nebo zmizelo více než 950 lidí. V současné době řada nevládních organizací pořádá mise na záchranu migrantů v tomto regionu. V
posledních měsících se jim podařilo v Evropě vylodit stovky uprchlíků. Evropská unie však té chyběl pracovní mechanismus pro distribuci zachráněných lidí. V roce 2015 se v důsledku zesílení konfliktů v řadě zemí na Blízkém východě a v severní Africe prudce zvýšil počet lidí mířících z těchto regionů do Evropy. Středomořská trasa je hlavní trasou pro přepravu migrantů do Evropské unie. Itálie v tomto ohledu usiluje o revizi tzv. Dublinských dohod, podle kterých přijímání připadá na země příchodu migrantů. No samozřejmě přijímat a šoupnout je někam jinam. Tak asi tady vidím ten mechanismus. Dublin 4, protože Dublin 5 nebyl přijat, tak Dublin 4 jasně říká, proto chtěli přijmout Dublin 5, že migrant smí a má právo požádat o politický azyl hned v první zemi, kde mu nehrozí ztráta života nebo nebezpečí. No a jestliže oni utíkají tady od někud z Eritreje a já nevím, z Nigérie, tak určitě se jako do první země nedostanou do Německa, že? Nebo do Itálie. Takže se dostanou někam do nějaké první země ještě na tom jejich kontinentu a tam mají požádat o azyl a teď se mají rozhodnout, jestli je poslou standopéde zpátky nebo jestli si je tam nechají. Ale ne, tam přijedou nezivkovky, které z toho mají šílené peníze a největší tragédie Soňu je, že se na tom podílí Lékaři bez hranic. A já bych jenom věděl, kolik skutečných lékařů v této neziskovce ještě je. Dokázal bych si typovat, že ani jeden. Mají pouze nálepku. Jenom tu nálepku, aby, doktorů, to ale... aby to líp vypadalo. Jsou to pašeráci. Pašeráci, nic jiného to není. Tak a teď se podíváme do Anglie, respektive do Velké Británie. Mimochodem ve Skotsku demonstrovalo asi 200 000 lidí za odtržení, za samostatnost Skotska během tady toho víkendu. Takže to je docela dost lidí. Tak, už to tady máme. Podle listu The Sunday Times nehodlá premiér rezignovat a bude pracovat, dokud ho nepropustí královna. Takový případ zažili v zemi naposledy v první polovině 19. století. Takže britský premiér Boris Johnson nepodá demisi, když Brusel odmítne jeho podmínky vystoupení země z Evropské unie. A nebo vysloví-li parlament nedůvěru jeho vládě. Opustí svůj post pouze v případě, že ho propustí královna Alžběta II., píše The Sunday Times odkazem na několik členů vlády. Informátoři listu z konzervativní strany dodali, že premiér nepodá demisi dokonce ani v případě, že bude zjištěno, že porušil zákon, který zakazuje vystoupení z Evropské unie bez dohody. Dokud se, cituji, dokud se policie neobjeví u dveří Downing Street 10 s zatykačem na premiéra neodejde, řekl jeden z vysoce postavených členů strany. Členové konzervativní strany sdělili, že poslanci dokonce projednali možnost jmenování na post premiéra předsedy dolní sněmovny Johna Bercowa, nakonec však zpochybnili jeho schopnost získat podporu většiny. The Sunday Times připomíná, že monarcha Velké Británie propustil naposledy předsedu vlády v roce 1834. Referendum o vystoupení Velké Británie z Evropské unie se konalo v červnu 2016. Podpořilo ho 51,9% občanů. Země měla opustit Evropskou unii 29. března letošního roku, což se ale nestalo, protože se předcházející premiérce Therese Mayové nepodařilo odsouhlasit s parlamentem podmínky výstupu dohodnuté s Bruselem. Johnson, který ji vystřídal, nejednou prohlásil, že Británie opustí Evropskou unii 31. října s dohodou nebo bez. Na konci září jsme psali o tom, píše Sputnik, že nejvyšší soud Spojeného království rozhodl, že dvoutýdenní přestávka v zasedání britského parlamentu je nezákonná. Příslušné rozhodnutí dříve podepsala královna.
Boris Johnson svým zvláštním nařízením přerušil zasedání britského parlamentu počínaje 2. zářijovým týdnem. Přestávka měla trvat až do 14. října. Ačkoliv přestávka v zasedání parlamentu není v Británii neobvyklá, kritiku vyvolala její mimořádně dlouhá doba. Odpůrci Johnsona se domnívali, že se jedná o snahu, jak prosadit Brexit bez dohody. Nejvyšší soud jim v úterý dal za pravdu. Jeho předsedkyně Brenda Hillová prohlásila, že Johnsonovo rozhodnutí bylo od počátku neplatné. Podle Hillové úterní rozhodnutí přijalo všech 11 soudců jednomyslně. Vůdce opozičních laboristů Jeremy Corbyn uvedl, že soudní rozhodnutí ukázalo, že Johnson jednal neoprávněně. Předseda strany Brexit Nigel Farage k rozhodnutí poznamenal, že parlamentní přestávka bylo tím nejhorším politickým rozhodnutím, ke kterému kdy došlo, a vyzval Johnsona, aby vyhodil své poradce, kteří s tím přišli. Soudní verdikt je podle všeho velkou porážkou pro premiéra Johnsona, který doufá, že se mu podaří prosadit odchod z Evropské unie ke stanovenému termínu 31. října, ať už s dohodou nebo bez ní, tedy hard Brexit. Vladimíre. Tak za prvé, Skotsko se chce osamostatnit už delší dobu a navíc chce zůstat v Evropské unii, protože je to asi pro něj výhodné, nevím. A druhá věc, Theresa May dělala po celou dobu od toho Brexitu z roku 2016 všechno proto, aby změnila názor anglických obyvatel na Brexit, aby se opakovalo referendum a aby to referendum dopadlo pro setrvání, protože tyhleti globalisti přeci nechtějí opustit své dítě. A teď, když by musela odstoupit, tak házejí Borisi Johnsonovi klacky pod nohy takovým nehorázným způsobem, že chtějí dosáhnout v podstatě toho, co se snaží u nás dosáhnout marně celý demoblok s Kalouskem v čele a Mikulášem Minářem. Já si opletu s Minaříkem, to byl ten rozvědčík, on byl podobný idiot. Tak co chtějí dosáhnout tady, aby se tady zrušily svobodné volby, tak tam by se zrušilo svobodné rozhodnutí lidí. A já jsem přesvědčený o tom, že se jim to nakonec i podaří, protože ona, ta britská královna, nejdřív podpořila vystoupení Johnsonovi i bez dohody, protože ona, Alžběta není, královna Alžběta není příznivkyně Evropské unie, ale na druhou stranu podepsala ten zákon, který opozice prosadila, který zakazuje ten zákon Velké Británii vystoupit z Evropské unie bez dohody. No a když tohle to Evropská unie, předsednictví Evropské unie, komise Evropská vědí, ví, no tak bude dělat všechno pro to, aby k té dohodě nedošlo. A proč? Spojené království platí do pokladnice Evropské unie po Německu 2. nejvyšší poplatek. To jsou miliony euro. V přepočtu oni platí libery, v přepočtu na euro. A proto Evropská komise dělá všechno proto, aby Anglie nebo Velká Británie, Spojené království, aby z toho neodešlo, protože by přišlo o zlatou slepici, teda o slepici, která jim snáší zlatý vejce. Tak, tak. O to jde. Ano, vždycky, když chceme jít na gro věci, tak se musíme podívat na to, odkud jdou peníze. Jak? Na penězotoky. Na penězotoky. To je celé. Poslední zprávy, kterou tady mám, se budeme věnovat Xaverovi Veselému, který
byl v současné době jednou z osob, o které se hodně mluvilo v souvislosti s tím, jak reportéři ho navštívili v Českém rozhlasu a jakým způsobem se snažili dehonestovat jeho pořad, který měl s Andrejem Babišem a co jakože si dovolil drze se k němu chovat slušně. A neustále se oháněli hlídacím psem a Ústavem nezávislé žurnalistiky. Tak se podíváme, jak to vlastně s tím Ústavem nezávislé žurnalistiky, jak to vypadá. Kauza Xaver versus Česká televize pokračuje. Český moderátor Luboš Xaver Veselý se rozhodl vzít na paškál Ústav nezávislé žurnalistiky, o kterém během skandálního rozhovoru hrdě hovořila redaktorka České televize. Byl však trochu zklamán, když namísto skutečné kanceláře Ústavu našel prázdnou chatu. Oni jsou takový virtuální, vysvětlil jejich soused. Xaver Veselý na začátku svého nového videa vysvětlil, že během rozhovoru ohledně portálu Hlídacího psa a Ústavu nezávislé žurnalistiky, který daný portál podporuje, se moderátor vůbec nezorientoval. Ale když sledoval nahrávku zpětně, a to je ta chvíle, kdy jsem si řekl, pozor, když to je Ústav nezávislé žurnalistiky, tak by se s chlapče mohl něco přiučit, uvedl ironicky Xaver. Novinář mnoho informací o ústavu na internetu nenalezl, našel však alespoň jejich sídlo. Toho trochu ohromilo. Pravda, trošku mě překvapilo, že Ústav nezávislé žurnalistiky podle rejstříku sídlí, prosím, v Líšnici, ano. Číslo popisné 208, uvedl Xaver Veselý s tím, že na mapách Google našel hned dva objekty s tímto číslem popisným. Pardon. Ale nedá mi to, chci vidět, jak vypadá instituce, kterou se zaštiťuje Česká televize. Podotýkám ta Česká televize, která je placená z vašich koncesionářských poplatků, zdůraznil Veselý a vydal se do obce Líšnice. Setkal se se zástupci ústavu, setkat se mu však nepovedlo. Místo toho novinář jen obešel opuštěnou a zarostlou chatu. Čekal jsem, že narazím na odborníky a že se něco nového dozvím, třeba na téma, jak dělat nezávislou žurnalistiku a v čem se vylepšit, ale jsem, přátelé, zklamaný, uvedl. Moderátor tedy prozkoumal alespoň veřejně dostupnou přílohu k účetní závěrce zmíněného ústavu za rok 2017 a zjistil, že tato instituce má jediného zaměstnance. Z té se dozvěděl, že náklady na tohoto jediného zaměstnance činí 550 tisíc ročně. Odkud jsou ty peníze? Mezi dárci je Open Society Foundation amerického miliardáře George Sereše. Vůbec největším dárcem je pak nadační fond českých průmyslníků. Z toho Xaver Veselý vyvodil, že buď jistá část českých průmyslníků stojí o nezávislou žurnalistiku, nebo to prý může být tak, že jde o lobbystickou skupinu, skrze kterou čeští průmyslníci hájí své zájmy. Ústav nezávislé žurnalistiky je podle mého prázdná schránka sídlící v chatové oblasti s jedním zaměstnancem a bez jakékoliv váhy shrnul své pátrání Xaver Veselý, který nechápe, jak se o tento ústav může opírat Česká televize, kterou platíme my svými koncesionářskými poplatky povinně. Velice jednoduše. Protože ta redaktorka zapomněla, že je narazila na těžkou váhu. A to myslím obrazně i doslova. Na Xavera Veselého. Ano, je to vidět. A ten, že si potom půjde. No, jako... A šel si potom. A co se zjistilo? Neexistující instituce, jeden jediný člověk, škoda, že neuved jméno, a 550 tisíc měsíc ročně, hezký vejdělek, za nic. A všechno jenom fiktivní. Úřad pro nezávislou žurnalistiku, hezky nebo ústav, to zní. Tak to zní vědecky, zní to hezky, musí mít adresu, tak je to v nějaký polorozpadlý chatě, ale to sluníčkářům nevadí.
No samozřejmě, no. Protože tady vůbec novináři nejde jsou velice povrchní. Tady, a když se podíváš, ne, nikdo nejde do hloubky. Proč se sluníčkáři nervou a neříkají, jak to, že takovýhle ústav tam ani není, je to v nějaký opuštěný chatě? Když o nás tady říkají, že jsme vysíláme z garáže, polorozpadlé ještě navíc ten debil, jak to tam říkal, protože tenhle ten ústav pro nezávislou žurnalistiku je výmysl České televize, aby se měla jakoby na nějaký vědecký úřad odvolávat odborníky. Ano. Nikdo nevěděl nic a musíme tomu Xaverovi Veselovému moc a moc poděkovat, protože jsem přesvědčen, že podobných úřadů, ústavů, které obrbují naše posluchače a diváky České televize, tak je celá řada. Tady, když řekne redaktorka v televizi, no vy tady děláte špatnou publicistiku, vy tady děláte špatné pořady, je to podle názoru ústavu pro nezávislou publicistiku nebo žurnalistiku. A ten divák ty televizi to vidí, říká, ježišmarja, to budou nějaký... No, to jo? Tak zní, že... Tak zní, víš, je to všechno podvod. Celé toto, celý tento systém nastavený Evropskou unií, Evropskou komisí, je podvod nového světového řádu s jedním jediným cílem. Zničit evropskou civilizaci a zašlapat bílé Evropany co nejvíce do země a udělat z nich otroky. Vladimíre, mě tak napadá, kam se hrabe Kateřina II. Se svými potěmkinovými vesnicemi. Víš, kolik jich má asi Česká televize? No. To by bylo velice zajímavé. A bylo. Ještě, kdo vlastně ti zaměstnanci tam jsou, to budou nějací příbuzní nebo kýho víra, to jsou vůbec lidi, kteří tam jsou, to jsou de facto příživníci, černé duše. Zloději, černé duše. Jinak, co se týče té Kateřiny, tak ona je nemilovala, to ona milovala kníže Potěmkina, protože ji okouzlil. No a ten, aby si udržel ten vliv, tak jim dělal kašírovaný vesnice, že jo? Udržení si vlivu. Tam jsou Potěmkinovy vesnice velmi České důležité. Televizi, aby si udržela vliv. A jak jsem mu říkal, když se odvolá jakákoliv slepička na, no je to stanovisko Ústavu pro nezávislou žurnalistiku, tak je, každý si rozpadne mu brada. No jasně, dostane notičky, naučí se no jistě, a jede je to podvod. Jak mašina. Takže asi takhle já moc fandím k Xaveru Veselému, že to všechno takhle rozmáznu a ukázal nám vlastně tu prázdnotu, která zatím je. To svinstvo, které vládne v České televizi. A to je ještě horší. No to není jenom prázdno, ale to je opravdu drzost. Svinstvo. A bohužel koncesionáři si to nechají líbit. A tady se jedná také o to, aby právě se lidé nedokázali domluvit. Proto se tady tlačí na individualismus, o kterém mluvil Zdeněk Chytra. Prostě lidé se už nedokáží domluvit. No, no není tady kolektivní, ale je tady hromada individuí. A tak já jsem velice vděčná za naši rodinu. Velice. Velice děkuji za rodinu všem. Svobodného rádia. Přesně tak. Tak takže vážení a milí posluchači, to je z komentovaných zpráv všechno. A ještě na závěr vás samozřejmě pozvu. Pozvu vás na zprávy, které ještě budou pokračovat. Jsou z takového toho mezinárodního ranku, proto jsem tady spíš zmiňovala zprávy, které jsou tady u nás doma z naší české kotliny, ale koukli jsme teda i do zahraničí samozřejmě. Takže ještě vás čekají další informace, pokud jste si je nepřečetli již od Terezy Spencerové, a poté na vás čeká článek od Petra Hampla, který se týká toho, jak je společnost rozdělována právě v souvislosti i se smrtí Karla Gotta. Budiš mu věčná památka. Ode mě je to všechno. A ještě tady mám jednu vlastně informaci. Teď jsem si vzpomněla, že zítra zajdu za pracovníky na Velké dobré,
kteří tam dělají tu novou silnici právě k tomu motorestu, kde máme sraz, a já se tam s nima domluvím. Vzhledem k tomu, že tam je i obchod, tak je tam taková ta tendence tyto cesty, to zásobování, jak do restaurace, tak do toho obchodu udělat co nejdříve, takže by snad tam měla by být možnost tam vjet na parkoviště, čímž bychom teda velice rádi, abyste nemuseli někde cestovat, se domluvit, a aby to bylo co pro vás nejjednodušší, pro vás všechny, které vás samozřejmě zvu na 12.10. na Velkou dobrou. Bude mi potěšením se s vámi setkat. No a to je už opravdu všechno. Přeji vám příjemný zbytek dnešního dne. Brzy naslyšenou. Dobrou noc.